Oh, my máš boheň? Bára má. To máš možný. Ale modrý boheň, modrý boheň! To tak co, budeš to fotit nebo ne? Já natáčím. Pedro. To bylo pěkně hrusný. To bylo hodně hrusný. Jsem říkala, že natáčím. Sunshine! Máma! Co mu dej? Máma, mám to kamerino. Jo! Tak to bude dát. Ty prostě jednou tady se úplně... To zase se budeme něčím bavit, jestli já nikdo nebude chápat za ten. Ty vole, tehdy jsi úplně píčí, ty vole. Ale to není brko jenom pro tebe, víš to, aby si to uvědomil, jako. Jo, vůbec by ne. To mělo být pro všechny. To by bylo pro vestu na jedný plíce, vole. Tam padlo tak půl gramu, víš to, a ty to hulíš tady sám, ty už máš tu žíš. Co první, ty vole? Takovýhle brýka, prostě jde na tady, tak to jako neviděl ještě. Michael je trapný. Ty vole, zabij mě. Dělej, jsi Michael Knight, ty vymůžeš všechno. Vymůžeš skopat do kuličky. Kalíme. To nevím, já už jsem to kalíme. Nějaký závěrečný gesto. Change.